Tak, a jelikož nás chce VGčko vydojit co nejvíc peněz, očividně, a goldu a všeho možného, tak se objevilo v shopu docela zajímavá oferka. Na tři tanky. A je to tady ta oferka, kde Panther 88, Panther M10 a Tiger 131. Tiger 131 byl tank, který jsem ještě nikdy neměl v garáži, takže s ním mám radost. Můžete vidět, že ho nemám ve statech, takže v tomto videu si s ním zahrajeme první hru. No a jak už jsem si říkal, že tenhle ten bundle je docela dost zajímavý a hlavně jak Panther M10, tak Panther 88 dostali zajímavý buffy. Myslím si, že stojí za to o těch tankách něco málo říct. Co se teda týče těch bundlů, šestkový Tiger 131 v podstatě přiskinovaný Kurumori Mine za 2000 goldů. Vlastně Tiger 1 na tieru 6 se stokovým dělem v podstatě. Pak Panther M10, což je vlastně jeden z nejvíc OG premiáků z Tech 3, dá se koupit v Tech 3, tady ho máte levnějc. S tím, že ten dostal v posledním patchi, myslím, 100 koní motoru navíc, což dokáže být asi jako docela pěkný, já jsem ho nehrál, takže vyzkoušíme. A pak Panther 88, který je jeden snad z nejméně hraných a nejméně kupovaných osmičkových premiáků, minimálně z osmičkových prémiových medek, a protože ten tank je v podstatě Panther 2, jako prostě Panther 2, normálně z těch 3, akorát prostě ukážeme si. Ty tanky, vidíte, jsou fakt takřka totožný, tomuhle tanku se taky někdy přezdívá Hitler Panther, nedělám si strandu, ta reference opravdu existuje. A Hitler Panther dostal několik patchů zpátky docela hodně dobrý buff vrchního plátu. S tím, že ten vrchní plát má teďka 110 pod opravdu hezkým úhlem, ta věž má 160, je to v podstatě, je to klasický německý metko stylem prostě Panther 2, E-padina. Jestli máte tyhle tanky rádi, tak by vám to mohlo sedět. Panther 88, velmi dobrý dělo, s velmi slušným DPMkem, máte skvělý gun handling, máte 8 stupňů DPS, máte výborný DPMko. Jste pohyblivý, máte, jak říkám, buffly armor, což je fakt nice, a tenhle ten tank je opravdu zajímavý, já to možná budu hrát takhle. Co se týče vybavení, asi takhle nějak bych to hrál, ten gun handling je natolik dobrý, že teď víte, že jsem dropl venstep a dal jsem tam vyvážený dělo. Zahrajeme se za chvilku. Panther M10, tenhle ten tank měl v podstatě mást amíky tím, že vypadá jako Wolverine, nepletuli se, proto M10, když M10 byl Jackson, veď? Ne, to byl M36 Jackson, M10 Wolverine, že jo, já nechci kecat, M10 Wolverine, či je nějaký historici v chatu? Jo, to vím, Irino, protože ten tank byl extrémně špatný, ale já jsem ten tank dřív koupil, já už ani nevím, kde jsem ho koupil, ale to je jedno. Tenhle ten tank, jak říkám, buffly, engine power 100 koní navíc, velmi rychlopalný dělo, 3,7 reload, nemáte moc dobrý pené, ale ten tank prostě není opené. Tenhle ten tank dřív měl preferenciální matchmaking, to znamená dřív, když byl ještě plus 2 minus 2 matchmaking, tak nemohl dostávat tier 9, mohl být jenom v osmičkách, což byla velká výhoda tohohle tanku. A taky se ho zahrajeme. No a pak tady máme to tygřisko, což je v podstatě, jak říkám, přeskinovaný Kuromori. Pozdějí stoková 8-8 z Tigra, armor, nevím, jestli je stejný, jako má Tigr. Nechci mystifikovat. Armor je, není stejný, máte slabší korbu a vodost. Ale přece, je to prostě Tigr na 6, takže pokud tu jste nějaký jako fakt OG fanoušci, prostě německý mašinérie, tak tohle tank by mohl být pro vás. Za sebe říkám, opravdu se vyplatí tenhle ten bundle všech tří tanků za 8000 goldů. Protože máte tam tři tanky, máte na ty tanky kama, máte tam zajímavý avatar, který myslím si, že jde teďka koupit poprvé. Máte ty tanky plně vybavený a ke každému tanku máte 10 pětinásobku. Takže na tom zavaříte i docela frička. Tak jo, začneme teda asi od spoda, začneme tím Tigrem, co se vybavení týče, takhle nějak ho vidíte. A jak říkám, tohle je moje první bitva s tím tankem, takže doufám, že to nebude úplný provar. A jdem na to.
A ten Tiger je fakt pěkný, fakt je krásný. Si pamatuju, že když šel ten tank poprvé koupit v Blitzu, tak byl nějak hrozně drahý, že stal. Čet, nepamatujete si někdo, jak byl drahý ten tank? Já vím, že byl třeba, že byl fakt tak hrozně takhle, ten tank byl tak drahý, že si ho pamatuju, jakože byl drahý. To znamená, že stál třeba 10 000 goldů? 8, nevím, ale fakt byl hodně drahý. No, tak instantě sedmičky. A mají anihilátora, no, tak to není, úplně pok. No. Co se týče reloadu, necelých 7 vteřin reload. 220 alfa, musel v pohodě. 5 killčo, nebo stál 5 killčo, no, jo, nebo stál prachy rovnou, no. Prostě 500 za tier 6. Ba, nebo 700 snad, no. Byl nějak hrozně drahý, to si pamatuju. Jako tenkrát Churchill Mark 6. Tak, no. Najedu tady asi. Vyhrál si město, já nevím úplně kde hrát líp tady. Když se tady potkám toho anihilátora, tak asi jdeme hrát třeba toho Panthera M10, no. Doufám, že se něco objeví tam. Já se tady zbořím ten house. Zároveň blindu i tamto křoví, kde často kempio TDčka. A KV2. Tak KV2 dostala smashnuto smasherem, no. Vyžeru kill? Nevyžeru, low roll, nevadí. Tak. Hele, anihilátor, hele, ox. To anihilátor by to chtěl zliskat. Ne, že ne? Tak. OK, za jízdy s tím stříle nechcete. Nice, zastavil se a couvá. Tím mi tady dá prostor ještě nabít, hezký track, zkusíme retracknout. Anihilátor dostal hroznou bídu, to je super. Anihilátor umřel, tohle to jako pomůže. Když prostě se vám podaří zabít anihilátora takhle rychle. Nejlepší je, že ten Tiger 131 je poslední funkční Tiger 1. Právě proto by ten tank mohl být hodně zajímavý pro sběratele třeba jako historických tanků. A vím, že takový lidi na můj YouTube koukají. Který třeba si kupujou, jako nekupujou si prémiáky a jediný prémiáky, co kupujou, tak jsou prostě nějak jako historicky založené tanky. Takže už jenom z tohohle důvodu se mi ten tank fakt líbí. Jako já jsem, opravdu nemám rád týře, hrozná rána, nemám rád týře vymyšlený tanky a je tady prostě tolik prostoru přidávat realistický tanky a každý realistický tank já hrozně vítám, protože takový tanky mají v týře bejt. No, ten gun handling je takovej dost tier 6 bych řekl. Prostě. A kdybych nestřílel za jízdy furt, tak by to taky bylo trošku lepší, ale jsem si zvyklý z desítkových medek střílet za jízdy, že to funguje. Tak. Byla ale fakt unlucky, no. Tak, mám 11 damage jenom. Ti tady stihnu dát ránu určitě. Nemá z kasu 31 tam vzadu, no tak. Tak co, kolikrát ho bouncnu? Já ho probil, ne. A on mě rolne teďka, o co? Dobrý. Tak. Tiger 131. Byl jsem actually druhý na damage, což nevím, jak se mi povedlo. Já jsem pobam 18-12-8. No tak. Z této efektivity je mi zle. Každopádně je to opravdu spíš takový kousek jako do garáže, do sbírky, ať prostě máte pěkný tank, na který se koukat v garáži. Není to něco úplně, s čím byste asi chtěli hrát neustále, ale pro sběratele to je fajn. Za 2000 goldů za mě říkám, že worth koupě. Tady ten tank, Panther M10, už jsem o něm říkal něco. Po buffu by měl být pohyblivý, na co jsem docela zvědavý, protože tenhle ten tank mám už třeba v garáži třeba 6 let. A byl to jeden z mých prvních sedmičkových prémiáků, ne úplně první sedmičkový prémiák. A
pamatuju si ho jako docela špatný tank. Teďka dostal těch 800 koní engine power, takže by to mohlo být docela fajn. Takže jsem zvědavý. Máme hezky top tier. Tak, co se týče té pohyblivosti. Jedu do kopce, takže uvidíme, až se rozjedu po rovince. Odpor terénu docela v pohodě. Jako jo, je to svižný. Když se to rozjede, tak to je svižný. Je to docela hodně svižný, když se to rozjede. A jelikož to je prostě klasický panter, tak jste úplně skvělý na ramování. A mimochodem vidíte toho Toga v enemy týmu. Tak, asi pušneme tady. Není nějak co řešit, oni budou mít celý tým tady. Našli jsme jim ťanky. Tak, tady hodím Adrel, sučku vystřelený, že já ho teďka znásilním. Tak, Drákula. Čekej. 23-3. A co se týče toho pancíře, je to v podstatě velmi podobný. Aha, zapal mě. Je to velmi podobný armor profil, jako má normální Panther 1 z Tech 3, takže ten upper play dokáže něco bouncovat. Opět. Myslím si, že i jedničkový panter dostával trošku buff upper plateu, takže ten vrchní plát opravdu dokáže pobouncovat minimálně šestky, nějaký šestky smálopené, tak dokáže bouncnout, což je příjemný. A asi to není úplně špatný tank, rozhodně se vyplatí v tom bundlu. V tom bundlu je za kolik? 3500 goldů nebo něco takového? Vyplatí se to. Ale jak říkám, úplně nejvíce vyplatí ten balíček těch všech tří tanků. Já zahořím po druhý. Mě zapálili po druhý. Tak tohle je docela hodně unlucky. No, Lojza na mě jede, Lojza mě hrozně chce. Tak, potřebuji zabít osůčko. Tak, kolikrát mě bouncne? Pokusím se uhlovat upper plate. Těm hodím adro, zkusím ještě ránu. Nerolnul mě. Ram? Nice. Tohle jsem neměl přežít, chat. Tohle jsem neměl přežít ani náhodou. No, tak já jsem se mě v pohodě. Hezká hra. Hezká ukázka. Koukneme ještě na tu osmičku. S tou dám bitvy asi dvě, protože to je osmička a osmičkový prémiáky jsou vždycky tak jako si to zaslouží nejvíc pozornosti, protože to jsou prostě osmičky, že? Tak. Zahraju asi mid. Mají heavy, ne? Mají účko, 32. Když se ta 32 bude hrát mid, tak to nebude dobrý. A tenhle ten tank opravdu doporučuju. Je těžký na hraní docela, protože, nebo takhle, dřív, když jsem ho kupoval já, tak neměl opravdu vůbec žádný pancíř. I sedmičky vás probíjely na ten vrchní plát a bylo to docela velký špatný. Vidíte, za prvý to dělo, jak je extrémně přesný. Ten kruh je hrozně malinký. Dotahujete hrozně rychle a máte skvělý DPMko. Vidíte, teďka jsem dal prostě 3 rány úplně za free. Plus, opravdu ten upper plate má efektivně rozhodně přes 200 mm teďka. 180 až 200 mm typu. Můžeme se potom pohře podívat na Blizz Hangar, jak je na tom pancíř tohohle tanku, docela by mě to zajímalo po tom buffu. No a 5,5 sekund reload prostě na 220 alfu s takovýmhle gun handlingem, s takovouhle přesností je úplně skvělý. Ta pen je taky slušná, německý metka jsou prostě jeden z nejlepších ve hře. Zatím si stojím. No vlastně tady pomůžu s tou 32, protože to účko tady mě nějak jako asi neohrožuje v zásadě a to 32 je skoro dead, takže proč tomu nepomoct? Stal teďka zbytečný rány hrozně. Tak. To OPVZ to by to chtělo, no a už mám 2000 damage. Co
mám za likvid, hele, teďka tam mám tabákovku normálně. Pak mám ještě Wildberries a pak mám mintovky, jsem si koupil. No a teďka, vidíte, nahodím adro. A nádhera. Učko nestihlo zareagovat, ale já teďka budu mít extrémní farming simulátor, učko na mě nekouká, takže... Jo, aha, no. Ale prostě týpek má účko, takže... Prostě budu bouncovat, no. Nice, to se hrozně hodilo, že tuhle ránu prodal. A já jsem to taky prodal! Nice, uf. Ještě, že mi ho zabili. Já totiž hrozně potřebuji ty HPčka. Já budu potřebovat tady v té bitvě ještě ty HPčka. Je, hele, tanky. Pantera, muffle. A vidíte, prostě dotáhnete, trefujete. Laser dělo. 280 metrů a... Já jsem úplně chtěl říct, že ho nejde netrefit. Úplně jsem to měl na jazyku a chtěl jsem říct, že ho nejde netrefit. Ještě, že jsem to neřekl. Tak a už mám 3000 damage. Muffle furt nějak jako neřeší, jo, tu farmem zadarmo. Tak. Třeba pomoct asi s tou panterou tady. Byl adro. Na je, čupiť tam. Já nechci umřít ještě. Počkám, až ten Helsing vystřelí. Nepočkám, až Helsing vystřelí, musím střílet tu panteru. Bych asi jenom nabít. No. Tak tohle unlucky, ale to nevadí. Mám 4000 damage. Ten Karen to nějak... Můžeš prostě jeď? Teď máš full hápka, týpku. Čet, jestli tohle prohraje ten frajer. A něco mi říká, že jo. To snad ne. To snad ne, prostě. No. Let's go. Chat, potlesk pro toho karavana. Mě zajímalo, jestli bude Mendo za tuhletu bitu. Chat, já se vsadím, že kdybych neumřel, tak mám Mko. Ale krásná hra. Myslím si, že je opravdu hezká ukázka toho tanku. Ještě jednou ve zkratce. Tenhle ten band za 8000 goldů se fakt vyplatí. Panther 88 se vyplatí, M10, všechny tady ty tanky se vyplatí a tady ten tank je fakt luxusní. Ještě se rychle podívám na ten Blitz hangár, na armor profil tohoto tanku. Takže osmičky, medium tank a Germany. A koukneme tady rychle na to. Vidím se 3D model. Když stojíte proti tomu tanku, tak vidíte, že ten upperplate má fakt třeba od 180 až někam ke 200 mm. Když ten upperplate budete uhlovat třeba, jelikož máte 8 stupňů deprese, tak můžete píkovat třeba takhle. Tak upperplate je pak v podstatě autobounce, ta viš má do 200 mm, což je jako slušný. A boky jsou takový nemusilný, dá se s nima lehoulince sidescrapovat. Ale ten tank je za mě opravdu skvělej. Takže jestli máte nějaký goldy navíc, konkrétně si máte zbytečných 8000 goldů a opravdu nevíte za co utratit, tak tadyhle tu oferku asi můžu doporučit, ty tanky jsou mega nice. Tak jo, já doufám, že jsem vám tady s tímhletím videjkem poradil, s tím bundlem, jestli jste přemýšleli, zdali ten bundle koupit nebo ne, tak teďka už víte, jestli koupit nebo ne. Napište mi do komentářů, co si myslíte o tomhletom bundlu, o tomhle bundlu, o těchhle tancích a můžeme tam zase rozjet v komps nějakou diskuzi na téma tenhle ten bundle. Takže tak. Já vám teďka děkuju za sledování tohleto videjka. Nezapomeňte dát like, pokud jste nový, nezapomeňte odebírat. A nezapomeňte čeknout popis videa, kde naleznete všechny důležité odkazy na TouchGear, na Instagram, kde máme skoro 1000 lidí, na Discord, kde máme skoro 1100 lidí. Takže rozhodně se připojte, ať je nás tam co nejvíc. A děkuju, že jste koukali. A vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. A příště vy, co koukáte
na videjko a ne na stream, tak se vidíme na streamu. Mějte se a zatím ahoj.